No, že jim to trvalo teda. Bezesporu na něco hodně chytrýho a pokud ho nic jiného nenapadne, tak na bratra. Teď mi teda opravdu upřímně vůbec nic nenapadne. Mám celý den průjem. Tak pevně věřím, že to udržím. Já vám jenom říkám, co se ve mně děje. Ten průjem se dá říct i horšíma slovama, to řekl dobře. Taky jsem vám mohl říct, že se z toho můžu taky docela jednoduše posrat. A to už by bylo horší. Má to sdělat.